Hezký den. Já dnes přináším otázku, která se mi opakuje v mnoha různých variacích a určitě stojí za to zmínit, protože je to trošku takové téma dnešní doby. Přečtu vám, o co jde. Míša mi píše. Dobrý den. Byla jsem s partnerem rok, teď už to bude 2 roky zpět. Opravdu jsme se milovali, nic hezčího neznám. Jen jsem se o vztah starala sama. A najednou se to ve mně zavřelo a i když říkal, že mě miluje a bylo to pro něj těžké, já už to nedokázala vzít, protože pořád pro nás nic nedělal a já tohle nechtěla. Chtěla jsem jiný život. Teď jsem měla rok vztah. Opravdu jsme si rozuměli, ale nemilovala jsem ho. Uvědomila jsem si, ať se snažím jak chci, tak miluji toho minulého partnera. Vím, že on mě taky. Momentálně nechce ani jeden z náš vztah, ale sám říkal, že můžeme být někdy spolu. Jak tomu mohu jít jako žena naproti, aby chtěl, aby neutíkal? Aby chtěl a vyhledával možnosti, jak být se mnou. Respektive, jak být spolu, jak chtít nás a nedělala jsem to jen já, vždyť ten chlap pak utíká. Moc krát děkuji za odpověď a přeji příjemný den. Já jsem dostala řadu takových podobných otázek, které vlastně opakují to téma, jak to udělat, aby ten vztah byl hezčí, jak to udělat, aby i ten muž víc pečoval o vztah, nebo aby mě v tom vztahu dodával to, po čem já potřebuju. Já tady trošku doplním i tu mužskou stranu, protože tohle je téma, které považuji docela za polaritní. Samozřejmě někdy se můžeme setkat s tím, že jakoby žena nepečuje o vztah a muž by ho chtěl vylepšovat, ale častěji to vídám spíš z té opačné strany. A to, co se děje na straně toho muže, zase je, teď je to dobrý, teď je to hezký, teď se máme rádi, je to jako fajn, proč pořád není spokojená. Jo? A tady chci znovu zopakovat to, co jsem právě říkala, protože když muži dáváte hodně různých návrhů, co by se dalo vylepšit, co byste společně mohli dělat, tak přesto, že to ta žena může pojímat tak, že to jsou zkrátka návrhy, jak třeba už hezký vztah udělat ještě hezčí, tak na té mužské straně to někdy dorazí jako nespokojenost. Ono jí to nestačí, ono se jí tohle nelíbí a může tam být takový ten pocit pořád to není dost. Pořád to není dost dobrý. A dělám, co dělám, stavím se na hlavu, odrážím se ušima, pořád chce něco navíc. A já právě tohle, skoro bych řekla žensko-mužské dilema, chci pojmenovat, protože to je dynamika, kterou ve vztazích často zažíváme. A není to vůbec spojené třeba s nedostatkem lásky na té straně muže, a není to spojené s tím, že by ta žena trpěla na straně ženy. A samozřejmě v určitých okolnostech taky, ale v tom základu ženy velmi rády vylepšují a taková ta ženská podstata vždycky chce víc. Vždycky chce, aby to bylo ještě lepší, ještě hezčí, aby se toho dělo víc, krásnějším způsobem a zkrátka ta ženská tvořivost touží potom věci vylepšovat a samozřejmě i vztah vylepšovat. Zase ta archetypálně mužská podstata zpravidla touží po klidu, po usednutí, po tom, že už je hotovo, že něco jsme jako zvládli a je klid. Jo? A to mohou být takové třecí plochy, kde na sebe tyhle dva světy naráží, protože žena se může cítit, že ten muž jako nemá dostatek aktivity, muž se zase může cítit, že ho ta žena jako furt do něčeho tlačí a docela zbytečně vznikají pocity nepřijetí, tlaku a napětí. Moje doporučení k tomu tématu, o kterém mluvím, je za prvé zvědomit si, že opravdu já a partner můžeme mít trošku jiný způsob prožívání jedné a té samé věci. A jakoby se vcítit do světa toho druhého, protože ženy někdy v daném kontextu se cítí právě takové jako nemilované, nevyslyšené, neopečované
A zase muži se mohou cítit takový přehlcený těmi neustálými a z jejich pohledu narůstajícími potřebami žen. Jo? Takže za prvý řekněte si, to nemá, opravdu to ve většině případů nemá nic společného s nedostatkem lásky. A naopak, pokud máte třeba jako ženy pocit takového určitého nedostatku, to, že ten partner něco nedělá, nedává, tak moje doporučení je, abyste přestali sledovat to, co vám chybí a vědomě zaměřovali svoji pozornost na to, čeho se vám dostává. Jo? Například to uděláte takovým způsobem, že si vezmete tušku, papír a zapíšete si, v čem je ten váš chlap skvělej, co pro vás udělal za poslední den, týden, měsíc, rok, 5 let, 10 let. Jo? A je to proto, abyste se naladili na tu hojnost, kterou on do toho vztahu vnáší, na tu hojnost a lásku, kterou on tam dává svým vlastním způsobem. A tak jako každá žena najde seznam věcí, které by se daly vylepšit, nebo co by nám chybělo, kdybych vám řekla, vemte si tušku a papír a napište si, co vám ve vztahu chybí, tak určitě každá žena i ta nejzamilovanější by okamžitě vymyslela spoustu věcí, co by se dalo ještě jako vylepšit a dodat. Ale zrovna tak dokážeme napsat to, za co jsme vděčné, co tam v tom vztahu je. A moje doporučení je, pokud prožíváte určitý nedostatek něčeho, čehokoliv, přestaňte se zaměřovat na to, co vám chybí a naopak si napište to, co máte. Jo? A tím my v sobě vytváříme takovou mysl hojnosti, prožitek hojnosti. A když ho v sobě ukotvíme, to znamená, když například opakovaně si ty věci zapisujeme, připomínáme, prožíváme, zvědomujeme, tak když v sobě tu mysl hojnosti zakotvíme, tak se v nás rozhostí mnohem větší klid, spokojenost a jakoby paradoxně o to víc začneme svého partnera přitahovat, protože on ucítí to, že jsme v klidu, že jsme sami v sobě, že jsme v určitém naplnění a vděčnosti. No a to je přitažlivé. A naopak ten pocit, že to ještě není dost dobrý, že to ještě není dost, že by se mělo tu a tam přidat, tak naopak může působit odpudivým způsobem. Jeden z takových základních, řekněme, jako léků na mnoho bolestí ve vztazích, když to vezmu z pohledu ženy, je, že to nejlepší, co můžeme udělat jako ženy, že se začneme ukotvovat v sobě, že se začneme dívat na to, jak tady a teď začít prožívat ten svůj život a všechno, co s tím souvisí, včetně vztahu, tím nejkrásnějším možným způsobem. A tím teď nemyslím, že byste se začali dívat na to, co chcete měnit, ale že se díváte na to, co už je ve vašem životě dobré teď. A může být, že přijdete na to, že něco potřebujete zásadním způsobem změnit, že něco tolerujete už moc dlouho, že vás to bolí, že vám to nevyhovuje. A určitě najdete i spoustu věcí, se kterými můžete být spokojené. A jako ženy zejména, vy potřebujete si najít to, co z vás udělá ženy šťastné a spokojené. To je ve výsledku i ten základní magnet pro muže, když se mě jako ženy ptají, co mám udělat pro to, abych nebyla já furt ta aktivní v tom vztahu, abych mu všechno nemusela připomínat, abych nemusela všechno organizovat. Já, když to nezorganizuju, tak nic se neděje. A současně vidím, že ta moje aktivita, že ho to jako ubíjí, že ho to vzdaluje. Takže opravdu, pokud tohle ve svém životě pozorujete, tak to nejlepší, co můžete udělat, je, že obrátíte pozornost zpátky k sobě a učíte se spočívat v sobě jako královny. Jako ty královny svého života, které pozornost muže nevynucují, ale magnetizují. Jo? A k tomu, aby na vás někdo pozornost začal s radostí zaměřovat, vy děláte ne aktivitu, ale právě to spočívání v sobě, taková určitá zářivá spokojenost. Pokud spokojené nejsme, tak to většinou mívá
mnohem víc příčin, než je právě ten vztah. Některé ženy si myslí, že právě díky tomu, že jsou ve vztahu s tím či oním člověkem, nemají ten život, který by si přáli žít. Nicméně do toho vztahu vstoupili na základě určitých okolností svého života, takže pokud v tom vztahu je pocit nedostatku, tak pravděpodobně už v tom životě předtím byl taky pocit nedostatku. A ono jenom jedno doplňuje druhé. Z toho vyplývá, že málo kdy ten vztah, ten nedostatek dokáže jakoby zasytit, zaplnit. A my potřebujeme jít ještě o krok zpátky k sobě. A určitým způsobem jakoby trénovat ten svůj vnitřní systém na něco jiného, než jsme se v průběhu života naučili do té doby. Protože my v našich vztazích a v různých životních situacích do značné míry opakujeme vzorce myšlení, cítění, prožívání, které jsme načerpali v průběhu našeho dětství, dospívání a toho předchozího života. A ne vždycky nám ty vzorce dobře slouží. A pokud cítíme v životě určitý neklid, že potřebujeme změnu, že to není ono, tak ty největší změny stějí uvnitř nás. A to je i ta dobrá zpráva, že díky tomu, jak si začneme přeskládávat ten svůj vnitřní vesmír, tak se to začne odrážet i ve vnějším světě. A tohle je ta základní zpráva, zejména pro ty ženy, které mi píší, že se v životě cítí vyčerpané, že se pořád o něco snaží, že si nedokážou pomoct a musí všechno organizovat a podobně. Tak o to důležitější je naladit se na to usednutí v sobě, na to přeorganizování ne vnějšího světa, ale vlastního vnitřního světa. A to, když se stane, tak my pak už jenom pozorujeme, jak se to organizuje a nově zapadá i venku. Já vám to sem vnáším jako perspektivu, protože jedna věc je to pojmenovat, druhá věc je, jak to uskutečnit, jak se to teda dělá, jak to mám udělat, abych se uvolnila a usedla do sebe a podobně. V první fázi je toto uvědomění. Aha, takže já potřebuji pustit tu perspektivu, že se starám o všechno kolem a v první řadě se začnu starat o svůj vnitřní svět, o svoje prožívání a cítění a dovolím, aby ten vnější svět byl v souladu s tím, co mám uvnitř. On teda je vždycky v souladu s tím, co mám uvnitř. Takže když mám v sobě chaos, tak i venku je chaos. Logicky. A když by vás zajímaly ty praktické cesty, jak to udělat, tak cesta, kterou znám já a na kterou já ráda sázím a kterou lidem doporučuju, je ta cesta prožitku skrze vlastní tělo, uvědomění si svých vlastních pocitů, uvolnění případných bolestí z minula, utvoření určitého nového prostoru v sobě, prostoru pro větší přísun životní síly a radosti. A pak je to i ta vědomá práce s tím, co vlastně v životě chci prožívat z hloubky svého srdce. To jsou ty věci, ne které si vymyslím v hlavě, že by byly dobrý, ale které cítím hluboce v sobě, že nějakým způsobem jsou důležité v mém životě a jde to ze srdce, to přání. A to, co právě říkám, je taková alfa a omega mé práce, ať už k ní inspiruju skrze slova nebo skrze prožitky na seminářích. A v tomto ohledu to téma, o kterém mluvím, tak tady do velké míry pomáhají moje kurzy pro ženy, kde ženám pomáhám právě v tom dosednutí do sebe, v tom vyživení se sama v sobě a v tom, jak se stávat magnetickou pro události svého života namísto dření na událostech svého života. A určitě je to i práce s tělem, ať už individuální, a nebo zase v rámci semináře, což by byl třeba výcvik kortač, desetidenní, silný, transformační. Já vím, že pro většinu z vás, kdo se teďka díváte, ten hlavní impuls je to, že mě slyšíte, že mě vidíte a že nějakým způsobem o tom tématu přemýšlíte. Takže zopakuju ty hlavní myšlenky. Za prvé naladit se na tu hojnost vlastního života,
a pokud je to, co řešíte, vztah, tak se naladit na tu hojnost v tom vztahu, na dary, které už dostáváte v tom vztahu, namísto toho, abyste sledovali, co vám ve vztahu chybí. Druhý bod je zvědomit si, že pravděpodobně vy a partner jste úplně jiný vesmír a že on má právo na to prožívat jiným způsobem a pokud se neprojevuje úplně tak, jak byste si přáli, tak to v drtivé většině případů není z nedostatku lásky, ale z nedostatku určitého vzájemného pochopení nebo prostě protože jste dvě jiné bytosti. A znovu se naladit na to, co vám dává. Jo? Obzvlášť pokud máte pocit, že on mi nemiluje, on se mi nevěnuje, tohle nedělá, tam to nedělá, tak si opravdu vědomně zavolejte do své hlavy, do svého srdce, do své bytosti to vědomí toho, co už jako máte v životě a v tom vztahu jako dary od něj, protože nepochybuju, že jich je mnoho. A za třetí, zkuste se sami v sobě naladit na tu perspektivu, že když si udělám pořádek v sobě, když si vytvořím takový klid v sobě a určité příjemno a jasno, tak stejným způsobem ten můj vnitřní svět se začne odrážet venku. To znamená, že k tomu, aby se změnily věci venku ve vašem životě, tím nejdůležitějším krokem bývá nastavit si to uvnitř sebe ve vlastním prožívání tak, jak byste to chtěli mít venku. A pokud chcete víc klidu kolem sebe, potřebujete víc klidu v sobě. Pokud chcete mít víc lásky od lidí kolem vás, potřebujete mít víc lásky v sobě, k sobě. Jo? A takhle bych mohla pokračovat do nekonečna. Doporučuji, pokud vás tohle téma oslovuje, abyste nezůstali jenom u toho sledování, ale abyste udělali i ten další praktický krok, minimálně v tom, že si vezmete tužku, papír a zapíšete si, co vás v tom oslovilo, zapíšete si, jakých dárů se vám dostává v životě a ve vztazích a třeba se na chvilinku zastavili v sobě a naladili se na to, jak byste se ve svém životě a ve svých vztazích chtěli cítit. A to už je ten první krok k tomu, že si v sobě nastavuju ten svůj vesmír, který se pak odráží v tom, co prožívám kolem sebe. Pokud vás tohle video inspirovalo, sdílejte jej, ať se dostane k ještě víc lidem. A další zdroje, videa, články najdete nejenom na mém Facebooku a YouTube kanálu, ale i na mém webu, takže si mě můžete vyhledat pod jménem Denisa Ria Palečková, jít na web denisapalečková.cz a na YouTube Denisa Ria Palečková a budu se těšit zase na viděnou, ať už takhle online a nebo naživo. Mějte se moc hezky.